I'm dead. Yes. Yes. Co bylo? To háže. Chlapci, bez milosti, všetkých dole. Kurne, já mám na sedím na boju. Kde je ten repi? Nevím, asi se odhlásil. Asi to lívou. Nie, veď on je tam v inej lokácii. Sa budu vyskúčiť možno. Ale Repi si je toho istý, že keď pôjde na vlastnú pešť, že nedopadne dobre. Lebo nevíme, kde je. Veď on je tam v tom Haze Hillside, on je. Prečo je tam tak ďaleko? Poďme za ním. Počkej, kde som to označil? Nebolo by lepšie, keby on išiel za nami? Bolo by lepšie, ale čo spravíš, keď ho neočuješ, víš? Poďme do auta, tu máme auto. Šoferuj, moši. Mám nový oný, náter na aute. Ja šoferujem. To je moje. Tak nič potom. Aha, prepačte. Pokračujeme. Prečo si nasral bota, hej? Čo pôjde po nás? Čo? On bol blízko kvôli tomu. Som ten bot naštval. Tu už máme, zabudnú sa. Počkej, Repi volá čo chce. Čo robíš, Repi? Však vyber si, kde chceš ísť. Ozri. Počkejte. Čo má to tu znamenáť? A pozri, nemôžem vyskočiť na to auto. Oj. Nemám len palivo. A kde ideš? A ja nemám ísť. Tak poďte tu na krnu. Tu sú aj fajčiky. Tu sú čapkovia docela. Tu na behol typek normálny. No. Kámo, skúsa. Všetko vybavil tých čapkov a potom by som vybavil tých ostatných. Oni pri mne je docela veľa ľudí. Kámo, však ja nevím, kde skôr, však všetci ste rozlezení. Áno, bossa som zabil. Ale tu pomoc. Komu? Mne, však ja to mám pe fajty. Rudix, to si ty? Áno. Všetci ste rozlezení a za kým skôr ísť? Bacha na kopci. Nice. Ostal tam niečo z neho? Či si že to vybral? Zobral som tu tam pojď. Už keď to koho tam zabil? No konečne ťa je očuť. Mne? Áno. Vy slyšíte? Áno. Tak co to mu bylo? Ja nevím, mňa sa nepýtaj. To nebude u teba volačo v kompe blbnúť.
Je to možné, ale já to absolutně nechápem, já jsem přeinstaloval G-Hub jako na Logitech, no ne? Aha. A celou dobu nic, a najednou si tady začnu zpívat a ty mě slyšíš, ty. Jdeme do trezoru? Ne. Konečile. Rudixi, ahoj, slyšíš mě dobře? Hej. Dobré. Vyřešeno. Ty máš obě dvě jako, paj mi ty kolaje kojnu. Aho, počkej, aspoň to otočím. A Bakazi, máš nějaký killy? Jeden. A mám jedna. Já mám 4, 4 killy. Pěkně. Já mám jen dva. O, jdem za vámi. Mě teda stresl tvoje rama. Kdyby tam bylo vypo, tak si klidně vemu. Nice. Jsi někde toto? Ne. Pěkně, do toho trezora nikdy nevím trafiť. Jsem se nějaké zkratky do toho trezora. Mám akorát fialovou pistol. Nehali jste mi volačo. Jsem až potrebuje si. Pojďte si dát pizzu, dejte si pizzu. Já nepotrebujem. Já si dám. Daj si. Čo, jako bolo Abakas? Pasil si? Kámo, já jsem levelil jak hovado. Hned jsem tu chalani. Já mám nejvíc na grindiny, normálně level. Rudik, si dávej pozor, před tebou jsou dva. Kde? Traja se tam fajtí, traja se tam fajtí. Víte čo? Nevím. A za 23 dní je nová sezóna. To je velmi dobré. 23 dní? Nice. Nějak tak se mi zda. Nemám dobrý crosshair. Jo, tam zóna zabije. Mok. Tak čo, já se tam celý nedobejte, tady jsou všetci mrtví. Jsem zde. Ty koksa, já chcem tě jako zabít. Kde jste? No my museli kvůli zóně, my na tebe počkáme. Já jdem na YouTube do kruhu a budem tam já na vás čekat. Kde jdeš? Do kruhu jdem. Zóny. Něco za vami. Jaké ty máš pěkné auto? No jasné. Mě počítáš a pak jsi takovýho profika, jo? Jdeme za nima. Jaké máte auto? Šíš! Vidím už z dělky, co na kopci. Už od kopce lidí. Fajnové. Šíš! Tamhle jsou, takže jdeme na kopec nebo kam? Pojďme, pojď si na tu kajnu. Ještě nějaké lamy sem třeba. A bylo by to čistá fantazie. A počkej, čtvrté jo. Jop. Dobrej Rudik, dobré. Počkej, aký jdeme dělá Imo? Tady bojujou, tady jsou. Jdeme. Počkej, jsem šu někde. No, bojte se mnou. Tam před nami. Počkej, jsem za nami někde, jsou v tým medailovou. Je, tam se fajtě. Pojďte tu, jsou to zvuky fajty. A sa fajťa s botmi. A hráči, sem tu medailónovi. Pomoc, prijavuj, ty, idu na aute. Ty koks, idu. To mi nevral. Utekám. Ty medailónovi, idu na aute. Máme problém s bossom teraz. Snapuje tam, hráč. Vybavené. A hráč, tam sú medailónovi. Headshot. A načo sú vám medailónovi? A na aute tam. Ježiš Marius, Breus. Hlava. Bacha, snipa.
A má jednu hlavu, jeden dostal hlavu tam. Pojď tam rovno na nich. Šíš. Au. Hladná? Tam je za oni, za kamenem. Dead. Tu máte jedno medailon. Ja tu. Koľko máte kilov? Ja 3. 4, 4. 21. Kde by si bol zebral 20 na kilov? No ja mám 20 na kilov a ti to tvrdím. A vlastne? Tak keď mám ja 21, ty máš... Koľko máš? 3. 3? To je 6 a ty máš rapy koľko? 4. No a to máš presne... Dokopy máme 31. No. Tak to si dobrý, kamo. Kolik si teda vykylil? Rudik si. Ty máš koľko? 13 kilov? Ja mám 21. No dobré no, tak... Dobrý jo. No. Ja po tejto hre končím. Jak to? Jak chceš? Mi sa dneska dosť hora. Už sa mi ani nechce. Chcem si ho aj to zahrať. A ty rapid, ty kde si? Ja tu za váma už. A kde ideme? To nevím. Ja si idem toho, čo má tu bounty, idem asi jeho zabiť. Ja sa von tak chodiť a hľadať sásku. Len tak bezcielne sa motať. Ale ešte mám nedal superov. Počkať. Ja trezor otváram. A ja potrebujem trezor. Ani ja mám dosť. Ja taky na... A kde nepotřebuju teraz? Oh. Kámo, ale nábojov mám toľko, že by som si mi mohol zásobovať armádu. Ja už mám náboj, že už ani brať nemôžem. Čo je? Ja som na tom podobne. Ja som tak vylúčený teraz, že môžeme vyhrať. Mne už ani nechcem náboj. Hej! Sorry, trošku som ťa posunul, no. Poď do auta. Sniper, kurva. Sniper. Dead. OK, takže ale tu celkom dosť ľudí ešte. Veď nezavádzaj mi tu, ty hlúpaná. Zás na kopci. Kde ideš, Repy? No na kopec sa podívá tady. No tak iba napravo, ale. A na hlavo teraz. No vidíš, to hneď máš lepšiu cestu. Takže prečo nám ešte 11 ľudí. Ale ide ze zóny, viem kam, otoč sa. On teraz je si... Kde som skrýval? Čo mám, kde vychádza toto zóna? Pepi, naspak, kde ideš? A kde až? No jedeme dobře, jedeme k zóne. Tam je kojna pri Jakubovi. Ja viem, no ja už... A to Jakub odtal, to zase budeme utekať, nie? Jo. Jezus, Marius, Brehus. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Mamma mia. Quindi la sensu. Oltre il tuo... Senti una piccola bambina. Ma è successo. Prinesu coini. Quanti come ne posso? Ogni inbox attuale, toto. Ušol. Tam je celá sklada. Hlava! 100 000. Mok! My sme sa navzal mokli. Kámo, mne sa zase kovony. Panak. Pozor. Tu na ti jde zada. Koksa, lež tam dobehnem, bože! Puste double rush. Bože! Pozor, zdrhaj. To sa nedá toto, odkiaľ? Repiaj mi k tebe, keby čo si.
Bacha z kopca, Rapy, bacha z kopca. Nevím, je to tvoje lava alebo pravá strana. Já jsem tu dala pri tebe. Můžem jíst. Pojď, Rapy, Rapy, halo, halo, halo. Za tebu, Rapy. Halo. Halo. A co můžu halo dělat, ty vole? Tak já tak jsem šel pro kartu, že jo, jako. Tak než já končím, čau tě. Čau. Jsem chtěl ještě zachránit, no. Tak musíme stejně lobby, musíme stejně lobby. Lobička, no. Někoho vezmem, ne? Abakazy. Ale jsme štvorich, když Rudix počkejte, nejde. Počkejte, možná mám bratranca, ak mi zdvihne. Možná by on zahral. Abakaz? No. Můžem zkusit bratrancov zavolať? No čo, či je mu budeš volať? Čo? Dáme tria. Okay. Tak dáme tria. Bude švanta. Ty, tady a tady. Tak čau, Rudixi. Rudix to lívo už? Asi jo, já nevím. Rapy, musíš nastavit tria. Vždyť jsem dal? Nie, jsou skvady. Je nastavený. Skvady jsou. No musí to lívnout, jinak se to nenastavíš, že jo? Tak ho kikni. Kikni ho. Jo, jo, vlastně já musím. A je to dobré. Tak a teraz... To je tam tria. A jdem. Ready, Abakazy, a jdem. Čak jsem dal. Dobré, dobré. Všecko je vybavené, kámo. Všecko je vybavené. Je tu PG Kuba. Chlapci, s tímto skinem jsem neviditelný. O, dobré, ty hej. Možná, keď jsi v sněhu. No však. A za 23 dní je nová sezóna. No super. To asi level 200 nestihnem dať. Když budeš jezdit autíčka, tak jo. No to radši bude robit. Splnil jsem v těch weekly questy? Nie, však chili robím. Ha. Halo? Hm? Nič, len keď som vás... Čakáme na hru. Tak kde ideme? Rapy, vyber lokalitu. Dobré, počkaj. Jak ste si zvykli na Kolosseum. Ja som měl teď kontejden absťák, tak... Ne, tak to... Tak jsem nehrál, keď jsem byl v těch Katovicích, ne? Oze, a ty jsi byl na tom CS-kom turnaji, ne? Jo, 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 jo. Máš video? No, něco málo, ale já jsem poslal i Zetrixovi jako úvody a také věci, ale pak se mi... Pak mi spadl telefon a mám tam rozmazaný pixely. Kámo, máš ty... Takže už jsem netočil, ale budu mít i fotky, protože... jako synové, co byl se mnou, tak dělal to, dělal fotky ještě. Jaj. To mě mrzí, já jsem střelil teď svůj oblíbený skin. Oh no. Já jsem střelil želvičku. Ne, prečo? Ako si dovolil? Sorry, tento chlapec musel být dobře nasratý teraz. Jak to? Člověče, nezdívaj se. Jo, je to len hra. Áno, víš, ale někdy jsem veľmi naštvaný. Víš, jak to berú dnešné deti hry. Keď ti to nejde prvý ja raz, tiež, tak rozbije polo obývačky. Ja tiež, to u mňa jsem na tom podobně, jako jo. A ja som riadi. To som ja každý deň. To som ja každý deň. Ty si mňa odpísal. Čo? Ale ja to absolútne nechápem. Ty si o mne povedal normálne. No že to ne, ale o tebe, to o všetkých deckách, čo hrajú hry. Já jsem, v reálu jsem docela jako kliďas, ale když mi nejde hra, tak mám prostě furt strašný nervy, jako. Chlapci, musím zničit 5 stromov, tak za chvílečku vydržte. To. Da. Čo sem ten box robí? Čo? Jsem v strede ulice, mám nějaký box. To ja som v ňom prešiel, lebo mal som takú úlohu, že prejde 10 metrov krabici, víš? Neviem, či som ho splňoval, alebo nie.
Chvilku, aké weekly questy mě třeba? Počkej. A kde je Repisas? Já jsem si tady jenom pro něco zajel, už jdu za váma. Ne. Hey, těba zabiju, no ne, tím přijdeš. Jdeme před nami. Toto možné, tak čorně zbraň a nemám ju nabitu. Zas som si zastrílal, super. Kámo, táto čestka je... Aha, čo som našol? Co si našel? Co si našel, labakazy? Povídej. Bude to zlatá alebo mitika, nevím čo je to. Ale je to žlté. Nice. Tak ja som sniperku našiel. To je veľmi dobré. Bože, ta kravica, ty kokso. Ale ty si reálně pomalý, keď je v tom. Cože, co tu máš, krabicu? To si hrozně nenapadný, Abakas. Ty kokso, vidí, já tě vůbec nevidím. Nevěděl, kde jsi. Že, pomal jsem quest na to, já nevím, či jsem učil splněval, alebo ne, víš. Počkej, oni jsou asi v trezore. Máme tu medailony, aha. Oni jsou asi v trezore, tak já myslím. Co jí tak překvapí v tom trezore? Tak jdeme tam a hodíme jim tam taretku. Ale já vždy umrem, když jdem do trezoru, když tam ztrátím. Tak neumíraj. Ty nesmíš umřít, ty nejlepší z nás, brachu. My za chvíli mám už o 300. On je zjistý, ten kozistý. Vyčaroval jsem kasu. Pojď tam jsou asi. Ty tam se pokakal, nemám, jen tak, pokakal. Jsou tato s dovou. Nejsou, dovou. Aha, oni už jsou preč, kujem se na mapu. Nevadí, já jsem tu vlačil, nehalí. A tam jsou, vidím jich. Jdeme. Tam jsou. Tam jsou, na druhé straně. No tak to jsou pěkně daleko. Mrtvý jeden. Oh, mal tu zbraň a toho kosa. Ty kokso. Kámo, ale tak. Toto nie, toto nenechám im prejsť. Mně se zamířit nedalo, to za mě srandu robí takhle. Oni jsou všade. A 116 jsem ubral, ty kokso. Bacha, repi, hore jsem uviděl. Na zipline išli, jsem počul. A revivuje ho, někdo tam. Lebo já jsem ty kokso jednoho z nich zabil. Oni sem za chvíli asi půjdu, jsem jist tak zda. Tak jsou 3v1, to je jasný, že půjdou. Lebo já jsem jim zabil kamoška, oni těž jdu oživit. Počkej, daj sem turetu a začni oživovat potom. Turetu daj. A jsou mrtví. Už nemáme šanci, nevím. Ošto? Možná. Rychlo jdeme pro Abakaza, rychlo pro Abakaza ještě. Ko já mám pištolku. Ty koks, ako mám spíš toľko někom pomoct? Já nemám moc, taky, já mám jenom zelený zbraně. Kde ma zabili, auto. Tam bola mitika, hýbaj si mitiku zebrať. Ty kožu lakom, Jezus Kristus Marius. Já to risknu autem. Wow, no a tam se šplhá hore. Počkej na to. Teraz po tebe stříle. To nevadí. Stříle. Zeber tu onu. No, zebral si ju. Pomeň zabiť. No já jedu oživit Abakaza teda. Ty kok, pomoc! Ježiš Kristus Marius, pomoc! Tam je za tebou! Je mrtvý, jednou jsem zabil. Je mrtvý? Tak já jdu oživovat. Aha, on ho jde oživit. Aha, tam je. Ale nie, ešte jeden je tam, asi či koľko. Ešte jeden posledný, asi.
ty žiješ? Čo? Kdo? Já? Jo. Nie. Zabili ma. Jednou jsem z nich zabil, on byl oživovatel, co? No, a porad po mně strýla, ještě tam padá, už strýla po mně. Či koľko jich je? No, já jsem mrtvý! Ale tak mě to nábaka zubí, já jsem asi dvakrát uživil, chlapi. No, tak s pištolku, chlapci, toho asi moc neuhrám. Ty máš snipu dole. A uteč. Ty kokso, já jsem se nemohl rozběhnout. Já to kašlem toto. Aj. Ty vole, dvakrát se oživil, oši tu. Já tuto lokaci neznášam. Tak ono to nešlo, protože oni o nás věděli, kde jsme a věděli, kam pojedeme, takže se tam jenom počkali. Já, aspoň když se oživím, tak mi aspoň dají zelenou pištolku, mě nějakou. Tam nevím. A já jsem neměl fakt jedinou zbraň, já jsem měl tu, já jsem měl jenom zelený, jako, já jsem neměl nic vůbec. A já jsem mal brokovnicu, nějakou, co jsem našel a potom nevím. A i pištolku. Ale bylo to dobré. Ale keby jsme měli sniperku, možno bychom jich zabili. Možno. Možno. To se jistý nejsem, ale možno. Ninjako jednačka. Já už jsem si myslel, že já jsem zabil jiného. A ty kokso, ještě to raja bol toto. Jeden proti trom. To se tak nedá. Čo už. Já jsem oživoval, takže já měl práci s oživením. Já jsem dvakrát. Já jsem nahněvaný. Toto ne. Má přišlo, že tuto hru jenom oživuje. Oživovat se to. Pohodičky, pohodičky, chlapci. Toto bylo umírací kolo. Pohodičky. Tak jdeme, někdo označte, protože já jsem označoval posledně. Tak, jo, koupil jsem si dres a bakazy, koupil jsem si dres svýho klanu. Co jsi si koupil? Dres svýho klanu. A, super. Víš, jako vzpomínku, ne, že jsem tam byl, jako. Jaj. Nice. A dáš to aj na YouTube, či kašleš na to? Uvidím, protože to video je opravdu nekvalitní. Já jsem to posílal Zetrixovi, jako snů a všechno. A úvod se poved, pak mi spadl telefon a prostě je to zrnitý hrozně. Jaj. Něco se tam stalo, takže prostě mi nefunguje kamera, no. Je to o důvod víc koupit si nový telefon. Repi, máš ty šťastí, očuje, máš ty šťastí na techniku. Kámo, ani mi nemlu. Raz ještě musím koupit počítač, teď zas do toho to. Protože počítač chci, protože jestli to opravdu myslím vážně se streamem, tak prostě potřebuju. Ani mi nehovor, kámo. Ani mi nehovor, ani by se zešel. Tady u mě bojují v Utrezoru, ale já nemám ani hovno. Tak... Dobrá lokalitka, padl jsem a mám pištolku, která slouží jako plůvátko. Jedně používám epické, alebo jsou to pištolky, ale okrem toho nepoužívám, že já. No čeká, to je prvá zbraň, že jsem tu našel. To má toto znamenat, to dostaneme. Tady jsou dva, já jsem tam bojoval, ale... Ty bok, to kolko jich se mi je, nechajte na jich. Já ho zmiň, tak ho vidím body. Já nevím, že nám. Čo jsem zmeškal? Ale zbraně. Nic. Otváram trezor. Ty kupu, že mě sám to zoberem to. Počkej, neber mi prosím. Nič moc. Myslím, že má zval, že něco psal PG Kuba, tak ho když tak pozvi do toho, do party. Že to můžu pozvat aj ty. Tak já mu dám invite, počkej. PG Kuba, mý friendi,
a musím mu dát, počkej, PG Kuba a musím mu dát request to join? Hej. Nebo který? Hej. Jo, dobré. Nie, či? To je, aby se na něho připojil. Ano, na něho, aby se připojil. A je, dobré. Lápci, tam se střílá, pome. Ninja go mod. Normálně, tam jsou. Tam jsou. To si mě srandu nerobí, to čo je? Čo si zasekol? Haló? Nejde ho počuť. Tam ukazuje. Na jeho mikrofóne. Musí si dať in-game. Ja, to si ty, a že kto to je? Alebo sa máš, a ty co? Ne, pohodě, nehaj si ho. Ještě volá to? Nevím, ale volo tu po nás strýla. No pojď, výstrk se. Dole! Nice. To jsem bol já. Mám všecko nabité. A bakas? Jo. Ty, ako máš auto upravené? Neste sa mi to teraz, nemám čas. Ale mám tam oný nový skin, bol som troška súťažiť. Viete čo, pripoj sa do game channelu, sa pripoj. Kdo? Ty, lebo on je v game channelu, on je. A to jak mám spraviť? Že šukni tam, ako je to, že to, ten mikrofon tlačítko, ako je tam... No. Tam je hore napravo, že Game Channel. Ja tu mám, že Party Channel, Game Channel. A tam, že tam, Join? Ako je hore Game Channel, tak tam musíš, že Joinuť to. Rebi? Áno, áno. No, tak sme boli zle napojení. Halo? Cože? Tak ja som bol zle napojený potom. Neočuli sme sa. Jo. Ale nevím, prečo mi to prehodilo. Já jsem neslyšel ale ani toho, toho tvýho kámoše, toho Jakuba. Já jsem byl tam v tom, jak to to v tom party channelu, já jsem byl. Jo, tak to, aha. Mm-hmm. No, tak já nevím, jestli je teď tady s náma PG Kuba, protože ho neslyším. Co? Kdyby tady halo? S náma měl být PG Kuba. Halo? Halo, halo, čo sa stalo? Tam u mojho mikrofonu tam písalo, že ma nejde počuť. Hele, něco je před náma, něco tam probliklo. Možná je to sniper, kdo ví? Chlapci, už ďalej utěká nemůžete, že? Ne, jenom tady je taková budova, tady se zastavíme, no. Jo, na hoverboard, já jsem je tam. Ty epická snajperka. Ty kokso. Všade kupu peniaze. Peniaze, ty je mám rád. Haha, kdo by nemal? Každý chce. Každý z tělové, ale Robi nemá to. Headshot? To si bol ty? Čo? To si bol ty venku?
Já mám kastrion, nikoho. Je. Jdem na vlak se kůňčtom hráči, jestli? Možná jsou v době. Jdeš provokovat hráčov? Aspoň ty to malo druhu zoberem, prečo ne? A dobře. Zaspoň mě někdo skrýla. Čak lebo musíš utěkat a musíš jít sám. Hej. A je tam bo. Já jsem taky na vlaku. No ale já jsem tam není. Aha, tak já jdem pryč. Já to jenom otevřu. To asi hodinu bude trvat. Ano. Tak jdeme pryč. Chlapci, do budoucna treba kričat, jaké jsou plány, ano? Dobře. Jakub kričel, já jsem ho slyšel, tak jsem za ním šel. Jakub říkal, že chce na vlak. Nie, vyznělo to tak, že Jakub špekuluje, že jsi na vlak. Jo, tak to. Tak já špekuloval, tak já skočil. Já čo mám toto vymyť. Vidíš někoho a bokazy, já mám jenom jeden kill, tyho, to je úplně trapný. Já mám 4. A já mám 8. Já mám 4 a 17 hráčů. Já teraz taký quest po ním, že s tým Grapple Blade a musím zajít. Aj. A nemám nic. Ale tady je nějaká bedna, nebo co to tady je, vítá? Hej, mě to o tý nič jako neček zbraně. To se nedá To se nedá zostřelit, proč je to zabugované? Hej, volá do snipy. Kde jim tam je? Mrtvý? Dal jsem mu headshot do skupinu. Pozor na blízko! Ne, pomožte mi! Ty vole. Ještě jeden ti jde záda, abakazi přímo naproti tobě. Musíš ho dát, protože jinak jsme mrtví. Ještě já jsem. No tak má oživ, rychlo. Nebo pomoct abakazovi. Dostav. Jo. Bacha, tam je sniper. A ještě tam je další. Už má, musíš oživit. Já jsem jich zabil, teraz. Ale do piči, ty vole. Já jsem těchto oživý, ty kopci. Bojuj, abakazy! Uteč. Nebojuj. Jsou tam dva. To je zbytečný, to nedáš. Jeden? Daj ho dole. No, on ho oživuje, pozor. Paráda, toto bylo pěkné, kámo. Toto bylo pěkné. Iba jedna z rebu. Ten loot, ať tam můžeme skočit. Aj, ten loot označ loot. Kámo, toto si pěkně zahrál. Já se vím, že se prejdu. Už jsem si myslel, že se pisou partel, závěrčo. Kvůli sniperka ma zachránil. Ale byli dobře nalutěni, zlatý měli, fialový. A mám těž hrně dobré zubeny, jako musím jsme kousek od toho, takže se nalutíme i my. Jdem rychlo. Dobré místo jsme si vybrali. Já jsem ještě začal střelit, já jsem se nevadí. Dobrý, věděli jsme, kde máme umřít prostě. Aspoň máte zdarma večer, prečo však ne? Toto. Teď se vsadím, že tam skočím a někdo tam bude, hej. Už to tam bude hrát. Ale aha, medailonu vyhrát. Už jde, bacha, volá, to tam jde. Aha, vidím jich. No, teď říkám, že to... Já jich vidím, lietají. Oni lietají tímto smerom. Kusem jich je koľko zas už? To čo je? Kámo, ja paniem a hneď prvé, čo mi panie, samé z prostosti. Traja hráči sa mi tu ako všetko. Čo je?
Já sa na to môžem vysrať, na toto. Je to... Je hra toto. Ty ko... Počkaj, tam sú, najprv. To odkiaľ sa zúš? Z kopca. Jezu, jezu, Marius, k brehu. Oni ma jedu zabiť. Toto nie. Repi, idem za tebu, no. No, Ty koksu, ale... Ty ko ešte mňa jedu zabiť ako... Tam ich je, ty vole. Traja, že. Ale... On má tu pištolku. On má jednu tú pištolku. Utíkej. A jde zóna. Utíkej. Aspoň ty přežiješ. Možná, no, já už to mám spočítaný. Já si vzal jenom zbraň, protože jsem to čekal. Jsem pod tebou, vem mi kartu. Dobře, on. Už jsem mimo zónu. Končím, chalani, toto je posledná hra, kterou hrám. Prečo? Nemám nervy na to už. Ale to je v pohodě. Teď jsem se vrátil, tak to. Tak musíme to mi nevral, to mi nevral, veď ještě já umrím. Metky, ne, rychlo skákej, musíš skákat. No a 27. Jo, a oni tam jsou před tebou, ty jo. No to ani nestíneš nás oživit. Já už jsem mohli každý den, jak toto vyhrám, prosím, ježíš. Zmiluj se nado mnou. Škoda, nevadí. To se nezá. Ale jo, zahrál si to týmovo, protože jsi šel pro týmejty. Tak pojď to rede up, dáme. Pojď do lobíčka, já si jen kávu spravit, 10 minut pauza. Dobre. Opo, no tak, čo já vím, 20-25, tak volá jako, jo? Toto, my jsme v tom inom černu, my jsme... Chalani, dojdem 20-25, dobré? No, dobré, no, tak jo. Jedeme s pičkou aj tak. Tak zatím, čavte. Čau. Takže tohle dáme dolů, dáme farmíř, 10 minut. Takže to je tady a tady musí na teda 700 ovsa. Zase prdel ty, prdel of the robo. Terasko, keď jsem si postavil jako, budu teda potřebovat kuchlí roba volt. No a co to můžu potom dát? To tady. Dobře, a abakas. Tady taky dobře prodat a... To je vždycky posral. Abakazi, ahoj, už jsi zpět. Abakazi, slyšíme se? Jo. Dobře. To bylo hodně rychlé, kávo. Čo? Bylo hodně rychlý kafe. Však já ho mám tu, při sebe. No, jasné, ale docela rychle jsi ho udělal, jako. Však rychlovarná kanvica, prosím tě. No to jasné, ale ty piješ jako, který, jako rozpustný nebo jiný? To ani do huby nedám, keby víš, čeho se to vyrábá, tak to ani nepiješ ani ty. Já nepijem kafe vůbec právě, takže já nevím vůbec. Já klasicko zalívanu, ta je nejlepší. Jo, takže zbyde dole logr. Klasik po staru, no. To si ještě pamatuju z tvého dědu, že takhle pil kafe vždycky. To je nejlepší káva. Ale děláš víš, aj dvojáky? Nie. Děláš aj dvojáky? Čo si, dvojáky jsou hnusné. Já jsem si omylil dvojáka za lavíš, nezbadal jsem kámo, už aj jsem plúval. Můj děda to když, vždycky před výplatou to dělal, ne? Když došly peníze, víš, tak to, tak si dělal dvojáky vždycky. Oni, maco kapitán ti nedával invite. Dával, ale já jsem ho nepřijal, protože jsem nevěděl, jestli chceme jít squat nebo drill. Ale dával mi invite dvakrát. Nebo teraz ho pozerám, či je přihlášený, jsem mu to nestihl potvrdit. Nevidím ho tu, nemám ho tu. To nevadí, on se ozve. Počkej, možno, že jo, ne. Má co kapitán, tu je. Idem ho otravovat, jak otravuje on mě. Jo, pošli mu 10 invitů za sebou. Třetí, čtvrtý, pátý. Jasné, já myslím, že už mu to došlo, ale... Šestý. Bude koukat, to je maco kapitán. Ale už je tady, ne? Něco jsem slyšel. No konečně. Čau, maco kapitán. Slyší? Nemluví? Haló. Haló, maco kapitán. Jsi tu?
Tak co s tím je, že je to tak dokažené? A já jsem s tím mal problém. Je to zabugované odtedy, jak byl ten oný update. No ale má to robilo i v CS-ku, jako tady to. Protože v CS-ku byl zase 8-gigový update, jo? Tak jsem šel do CS-ka, měl jsem nějaký problémy s tím. A minule mi právě říkal synovec, že mu úplně odpadly jako sluchátka, že mi krák taky právě, ne? Jako to, a že prostě jako nemohl vůbec mluvit ve hře, takže šel podle nějakých návodů, co byly na netu. Aha. Nic mu nepomohlo. A pak jako kompletně přeinstaloval jakoby to pro to zařízení, pro ty sluchátka. Mm-hmm. No, to jsem udělal taky a ve Fortniteu to jde, ale v CSku jsem nemohl mluvit. Jsem hrál s kámošem a vždycky nervy. Vždycky musíš koukat dolů, co píšeš, ne? Do toho musíš hrát. Aha. Nestíháš nic o tom. Pekne. Já zasadím tady. No, kdy budeš hrát CSko? Kámo, víš čo, nevím. Nemám ho, jak jsem robil ony, nemám ho ani nainštalované. Jo, tak to. Nevím, ale je to v pláně, ale nevím kedy. Tak bysme občas mohli pro prdel zahrát, no. Já to mám dalšího Slováka. A hej, to bys neuhodl jeho nick, ne? Koho? On má normálně nick Orička. Jo? Fakt, jo? Ale dobrý chlap, jako prostě hraju s ním CSko, ne? Já jsem si říkal, co to tam má, ty vole, ne? Jako to, a Orička, ne? Kam, no, občas žasněm z tých nikov. Čo si je vola, kedy chalaniska vedia dať. Tak, on to dal asi z prdele, víš, jako recesi, nebo prostě tak, ne? No. Ale jako dobrý člověk, jako, uspělej všechno. S tím pařím furt, je. No, jako si mi písal, tak on se zrovna přihlásil a zval má do invitu, ne? A já jsem se nekoukal na čas a šel jsem do kompetu, ne? Aha, s ním, jako. Jasné. No a ty si asi 2 minuty potom si písnul, že si jdu, ne? A já říkám, to už je 6. No, jinak zase u toho sedím o 2 hodin, ty. Čo, já jsem ve Fortnite kolko? Od 4. od 4:30, tak voláko. To jsem robil mapy ještě kreativně, však boli tam úlohy, no. Questy na to. Tak to jsem robil. Hned dojde mi neoplachnu čálku. Jasné. Tak, dobré. Kde máme manšaft? Ten jí, ten říkal, že ti mám říct, že jí, ten Jakub, nebo jak se jmenuje. Maco, ahoj. Maco. Já ho já ho asi neslyším, protože je v zápase. Ale Jakub by tu mal být, protože má to jenom sitting out, takže... No, tak Jakub má asi vypatý mikrofon, nevím, či nás začuje. Je to možné, já jsem tady mluvil jako v té farmě, co hraju, víš? Mhm. Tak jsem tady mluvil jakoby sám se sebou. Si to jako nevím. Klasika, v pohodě. Zrovna nadával, teď jako co jsme se bavili, tak jsem zasel 500 políček. Pěkné. Já jsem musel něco tady urobit a musím si iba dát jinou pozici. Mhm. Budu dělat balíčky teďkon, takže tak, no. Kedy nám začíná nová sezóna? 8. marca. 8. března. Mhm. Dobre, hej. Bude nový Battle Pass. Grécka mitologia by mal byť, kamo. Už jaké nádherné skiny. Fúúú. Tak to věřím. To jako si nenechám ujít tady tu sérii. Zase další měsíc se budu hrát jak zmaštěnej, ty jo. No, budu, vole, ulepenej budu počítač. Víš čo, ja to tiež ťahám čo na úroveň 200, ale že by sa mi ty bonusové skiny voľako ľúbil, to sa mi skôr rúba tí battle passové. No ja som teraz u toho, ako sa volá ten bonusový, ten Peter Griffin s tom zlatém saku, ne? Haló? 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 Musí tu? Jdeš ešte? Čo? Najdený. No jasné, Fortnite. Áno. Ale tak čekáme ještě na Maco kapitána. Maco kapitán, ten voláko kašle na to. Som taký najedený už. By to mohl lívnout, jako. Ale není si think out. Ne, on je v mači, to tam píše, že v mači, že v zápasu Maco kapitán. Maci kapitán. A čo hrá? Víme, čo hrá? Dá se to pozrieť? Já to nevím, já ho vidím jenom jako tady v lobby a že in match, ale normálně ho nevidím, jako věděl, co hraje. Abakas? No. Dá se ti na 3 změnit?
No, dočkej, já jsem on. Nedá. No já tady maca kapitána nevidím. Zkus to ty, Repi. Co? Kiknout ho, nebo co? Nie, zkusit změnit ona, či ti to pojde. Dal jsem ti party lídra. A co mám změnit? Nerozumím teď vůbec. Skvady na tria, zkus. Lebo, jo, tak to. Lebo mě jo. To nevyšlo. Mně to taky nejde, já ho musím kiknout teda nejdřív. No. A. Kik. Jo, dál ne. Teď by to, teď to půjde. A už jsem dal i Redy a Boši. Dáme jednu a pak přijde Maco Kápo a půjdeme s ním. Co to jsou ty, ty medaile, jako survival medal, já už mám to, já už mám mýtiku. Jak to Mýtik 2, to survival. To nevím, čo je. Complete all mythic quest to earn the mythic prize llama. Něco s lamou, musím najít lamu asi. Buď lamu, alebo mytický predmet. Jo. To jsou ty krabice, v které jsem se precházel, také volačo. Jo, tak když něco uvidíte, tak mi to nechte, jo? Prosím vás, ať to můžu dokončit. Možná dostanu nějaký XPčko a ještě potřebujem zrobit dva levely a dusí pro ten skin ten Peter Griffin zlatý sako. Dva levely? No. A to mají kvůli tě slaky, já mám už level, nemají jedné větší slaky. No ano, protože někdo tady zase má 292 level, že? Já mám 128? Ne, 124. Já to hrám každý den, tak no. Já se snažím taky, ale taky musím trošku koukat na proutu. Aby mi pak nepřišlo 10 000 za elektriku a... Ale teraz, co jsem od Abakaza jako dostal Battle Pass, tak raz jsem hrál tu sezonu fakt mega hodně, jako jsem hrál skoro pořád furt. Ani nie je mesiac a už je nová sezóna, už to těším. Čo, tam je ta grécka mytologia, kámo, viděl jsem skiny, jaké jsou, nádhera. Nechuj se ti zvuk vypo, to jsem tě nepočul. Jak se mi načítala hra. Počkej, byme už jsme v autobuse. Jdeme. Poč, kde jdeme? Někdo, označte. Ale on jeho, je načítal, či nie, či čo? No nemůže mu to načítat, jo, Abakaz tu není. Dobré, skáčte, já už jsem vyskočil teraz. Dobre, je to zás načítávat dlho. Ale, nevadí. Ale jdem kolosem. A já, jedem do kolose. A padá jsem dost hráčů jakože. To nevadí, aspoň... No, nevykostím je, protože oni budou první dole. Další nevidím začal ještě. Komplet Baltina, šo ti fuká? Chlapci, kon... Epicku, mám sniperku. Dobře, to jsme vyhrali. Vyhrali jsme. Dobře. Nehovor hod, kým nechci. Kůrník, zás mám tu hnusnú brokovnicu. S kterou nestrelíš nišť. Já ji neberem, ak je legendárna alebo mytická. Inak ji neberem. Kde je to hráč? Jezus Marius. Dole. Chlapci, nasral jsem se teraz. Najťažšie z týchto ľudí sa toto NPCčko zabije. Ja som zabil jednoho teď. Ja som 0 ľudí zabil. Samozrejme. Samozrejme. Mám ten Fulberry Fist. Tamhle padají dva ty předměty, tak ja si tam skočím, jestli to mi to vezme. A ty sú hodne daleko, ty jo. Kdo chce šampáňu? Ja už nie. Ja som full. Tak zatím nechám na horší časy. A teď jsem to ztratil, nebo už to někdo vybral. Jen si jen taky lé. Jako tebe jak veselo, čuvaj no. Žádná negace. Idem si vám tu tyč zobrať a pojdem za vám. Kde si Repi?
No, já jsem tady něco sledoval a on mi to někdo vyžral to, že jsem v háji. Oj, karamba. Uj, karamba. Jau. Proč mi na mapě neukazuješ, že jsi kerry jsem jako tam si? Dobre. Rebi, ty tam fajtíš? Jo. A konečně. To ona dostala dvakrát snipu. A ještě to přežila, tyjo, to je... Bo hráme s Hero Buildy, tak to aspoň musíš dát headshot. Já už jen nevidím to, co jsem potřeboval, sakra. A vidím! Vládě se tu střídla. Já pak půjdu za váma, já už budu možná mít ten quest. A tam vidím na kopci šu. Vidím ho já. Hej, já mám nějaký mýtický kudly. Takový já, jako... Já mám takovou tyč mýtickou od těch ninja koritnačky. Ninja koritnačky, chlapci, to jsou questy na to. A tu máš mýtické věci, Repi, až bys jistil. Já vidím Jakuba, tak já se budu snažit dostat k Jakubovi. Jo, vy jste spolu, už vás vidím oba. Aha. Ale jsem hodně daleko. Jsem trezor. Tyko, 200 V-Bucksů jsem dostal zdarma. To je velmi dobré. Veď, a koupil jsem se 9 euro takovou věc, teda za... A pod ním kvesty dostanu V-Bucksy. Kámo, já s tím V-Bucksy. A kolko to stojí? 10 euro? Ne, albo 9, nějak tak. A Bakas tam fajtí, jestli se dole. Už je dole. Ale kde je jeden, budou další dva, já tak bacha na to. A hra se mi hráč. Jo, to ty, čo jdem zabít. Jo, to ty, čo zabít. Nemá za čo. Děkujem. Já už jsem ti šel na pomoc se svýma speciálníma vidličkama, nebo jak to nazvat. A ty jsi ještě nemal? Ty od těch ninja koritnaček věci? Ne. To mám poprvé. Já mám tuto tyč. Já mám nějaký žlutý takový ty, no. To jsou od toho Rafaela ty. Trojzubce. Jo. Trojzubce. Mhm. Tak to jsou mini trojzubce asi potom. Trojzubce, chlapci, trojzubce, věru. Aha, legendárna truhla jsem je. Jop. Tak to je mega ultra pop. Chlapci, tu je ta stanica. Jak to? Jop, vyní mi. Ta rádiová. Oh my god. Repi, tu máš tu legendárnu blbost, jíbaj si zebrať. Máš to hotové. Co ti je? Čo si sa? No já mám 4 mytické zbraně. Repi, za... Jo, to mě jenom zneviditelný, brácho. No tak ale to máš jedno, musíš nájsť tu epickou věc, ne? Tak úlohu máš splněnou potom. A jo, vlastně. No vidíš to. Ale proč mi to tady, jo, ono mi to ukáže možná tak. Však svítí ti taká sedmička nalavo, na monitore. Ne, zatím ne. No, tak věc má splněný potom. Dobré. Tak jdeme? Kdy budeme streamovat? O víkendu a Bakazy? Zajtra. Zajtra je čo? Zajtra je středa. Dobré, hej, to by šlo. Však na mojom, keď na Kiku keď pozrieš, na hlavnú obrazovku tam mám rozvrh. Kedy sa streamuje, jaké dni. No a kam jdeme, ať tady nestojíme furt? Tam, kde je zábava. Jde zóna, hoši, jde zóna. Tak já bych tady chvilku počkal, protože se budou přesouvat. Aha, tak aha, do kruhu pojmou už radši. Aha, dobrý nápad. Zajtra je stream Repi o 5. Dobre. Ale keď sa budem nudiť, možno to zapnem už o pol pátej. Počkaj, nem si ovládať zmeny. Počkajte, taký... Ale tady mám nejaký trpaslíky. Na to, jak mám... Dobré zbranie, mám po čertoch málo nábojov. Ja mám celkom aj veľa nábojov, dobré zbranie. Tu sa fajtí, Volade. Ja neviem, kde. Alebo to Repi robí bordel. Já robím bordel. Tak jsem tiež robiť. Ale nie, fajti sa tu volade. Ukazuje mi oný kurzor. Lebo to já se robím.
Aha. Já otevřu tuhle. Oho, na to tu máme jak quest. Že toto máme. Urobit. A já mám na to quest. No? Tak máme asistenciu. Super. To je čistá fantázia. Čistá fantázia, tko. Len bacha, aby nedošli šmejdi. Nemaj šanse i proti... Ještě dva questy a bude mať ten skin za tie challenge. Ja, to sa skinil úplne. Jaký je tam skin? Skinal style na tú... Ja chci s tým ešte... Počkaj, a máme Dailonovi hráče blízko. Mhm, a idú týmto smerom. A hore! Hore je. Kde? Hore som ho počul. Na motorke či na čom. A idú už inde. Jesus Christ. Toto no, sú žiadny celkom... zázrak teda ako... Á, ja epickú. Ja si zaberiem tú snipu teda. Pom... A to koľko tých medailónových som jeho? Ešte jednu potrebujeme tu cage na... Idem to. A za vami idú vašim smerom hráči. Wooo! Ty pičo, ja som dostal netak, co zveste? Ja len chcem tu celú spaň, tak dajte mi tak 10 sekúnd. Dole! Ošpíte, prosím. Dobrý, ja som to pokazujem. Teď musím jít rýchlo za námi. Ty volona, teď jsem dostal zbraně do píči. Jsou tam dva, pozor. Dvojsekundový Maťo má dal dole. Zlatě vidí. Musíš rychlo, protože jde zóna, takže... Tyku, ale já nemám ten scope na sniperka, tak jsem těžko střílela. Nechajte ma. Tak smrt. To je z druhé strany ho máš. Nevadí. Kuch, ale kdyby to mal na tom scope, tak bys mě vyhrál. Dvojsekundový máte nás dal dole. To je asi fake, podle mě. Streamer, já ho sledujem. Já vím, ale to je podle mě... To je fake. Tak ready up? Počkaj, chcem pozrieť volačo. Já jdem do lobby. A nie, to není on. To nebol on. Dáme si dva poháriky vínka. Ty kokto, ešte 6 ľudí a bude mať ten rúžový stíl na to. Ready up, hlopci. No, ešte jeden quest mám splniť a bude mať úplne všetky veci. Battle passa. Jakub, daj ready up. Už mám ready up. Dneska poslední hru je odu. Poslednú. Zítra budeme streamovať, tak sa na to musím psychicky pripraviť. Jasné. Zajtra hovorím o nejaké pol piatej, o piatej to zapínam. Tak ty ho vykostili dobře. Myslím, že dvou vteřinový Maťo je dead zrovna. A nebol to on, teraz som kúkal v jeho streamu, on hrá inakšiu hru. Jo. Dlho sa načítava, sa mi zbude. No pretože ty si šel do lobby, my sme ako v tom. Hej, ale to by ja chcem, je to malo, sa mi zdá. Už. Konečne. Musím zabiť dva boty. A ešte 6 ľudí musím zabiť a budem mať úplne všetko battle passa. Ja musím naverbovať bota a nechať ho nech odpraví NPCčko. Ja robím tie questy ninja kovikne. Ja to ja tiež potrebujem taký quest. No, tak poďme naverbovať bota teraz a necháme ho odkragľovať voľakoho. Na chvíľu sa ti vypol zvuk, tak ja som nepočul. Hovorím, že poďme naverbovať bota a necháme ho odkragľovať voľakoho. Vieš, kde je bot? Buď sem, alebo sem. Tak ideme... Označ, kde sú. Sem je bot. Idem. Tak skáčeme. Ideme naverbovať bota. Adam sa splní quest do bitvou. Tam je ten medveď, či čo to je. Neviem prečo, ale má 500 životov ten medveď. Co sa deje? Slyšíme se, halo? Jo.
Dočkaj, Repi, dočkaj, dočkaj, ideme tam všetci, nech máme asistenciu. Tak si ho někdo ochočte, nebo já nevím. Už ho máme. Dobre. A nechaj ho, Jakub, nechaj ho, lebo mi zapísalo asistenciu, potom ho nechaj NPCčko zložiť dole. Dobre, Jakub? Nezapomeňte, že já potřebuji zabít dva boty. Jak dva boty? To mám jako úkol. No však, ale to budeme muset jít na bossa. No. No tak půjdeme aj na bossa potom. Alebo však poďme chill. Já nemám nič nalútené. Alebo kde jdeme teraz? Poďme na bossa, Repi má oný úlohu. Kterého bossa? Tohoto? Kerry je najbližší. Třeba. Jdeme tam. Aj NPCčko bude v autě. Já už tady plavu do Černého moře. My na druhé straně na tebe počkáme, alebo ty na nás můžeš? Dobré, já se tady to vystřelím, takže... Ale se budeme muset volat i blížší na lutit, lebo však když tam půjdeme, dostaneme na frak. Nemáme nič. Čo je, Jakub, není benzín? Počkej, ale mě na chvíli ovládač mi byl, tak jsem si musel vyměnit. Dva před váma fajti. Pozor strom. Pozor strom. Koksu, a to jsem mi nabíjá ovládač? Čo je s tím? Pozor repy, pozor repy. Idem se kouknout. Kámo, tak co to je? No my jako zavrátíme. Wow! Repi, kde jsi? No, díky moc. A pozri, smrad, co robí. A NPCčku někdy pomůže. No, dobrý, tak jsem pi. Kde jste, ty vole? Ty vole, tady se fajtí jak to a nikdo z týmu tady. No však já jsem ti šel zaprdil a dostal jsem. No, už jsem dnes. Ach jo, ty vole. Však na čo se tak ponáhláš? Tak já se šel rychlo. Rychlo. A tam je hrát. Tady jich je víc, tady je tak pět, možno šest hrát. Vemte mi kartu, prosím, někdo. Proč on nebojuje bot? Nebo není čas. Pane bojuje, ale nevím, jak vzratý asi. Jemu sa nestie. Je len nikdy asi, bohužel, tak to je. Kde máš kartu? A Bakazi, vem mi kartu, prosím. A kde si? Lebo si máš. Ja oživili, oni sa oživili, ty kokso. Jaku, poď ma kryť. Máš bota, poď ma kryť. Lebo ja ti len pomôžem? No, hovorím. A buď pomôž mi. Skoro som ho zabil. Skoro mŕtvý, strašne malo ma. Poď sem, poď sem. Chcem ja. A snajperku. Je u oživovače. On neví, co já to musím zabít. Tak. Jedna dead. Kámo, ten koľko toho mal? Nehaj bota, jaj, to si ty. On mi, víte, ako veľ som tomu jednému bral, a on utiekol normálne. Jdeme, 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 rýchlo za botama. Táto hra si normálne zo mňa srandu robí. Toto nie už. Prvé, keď niekomu veľ uberem, potom uteču. To nie je férové táto hra. Ja musím zabiť dva, hoši, nechte mi dva. Tak si uži. Nechajte. A ty máš NPCčka zabiť? Jo. Oni po mne spíjali nejaký ožavě. Máme tu hráče, jde! Ježiš, to je hlavní šéf, toho nechci, já chci bota. Však aj... Ještě jednoho. Kde je započíta? Jo, oživuju! Oživuju kamuse! Pome. Jdeme tam.
ty kokso, vyjavíš. Kámo, bota majú, bacha. A tam je člen svína, tam je. Jeden pod náma. Sniperkou som ho strelil. Dobre. Kokse, ja som ho nám, ale zostalo mi 10 HPček. Jezus Marius. Jau, ty piču. No ty vole, zase jde. Ticho, ticho. U vás, u tebe Jakube, na blízko je. A má asi bolta. Tu jsem zase jde. Ale! To odpíval zas! Kurva, to je! Tato hra nechce. Hele, já jdu, majte se. A já, díky. Už začínám mít nervy, vole.